Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. První zpráva samozřejmě musí začínat takto. Je dobojováno. Prezident Petr Pavel dneska oznámil, bylo to pojednání s Alenou Šelrovou a Karlem Havlíčkem v odpoledních hodinách, že ten sporný zákon, respektive novelu zákona o sociálním pojištění, která snižuje jako růst té valorizace důchodu, podepíše. Důchodci v červnu prostě dostanou nižší valorizaci, než bylo plánováno. Vy moc dobře víte, protože je to nejpropíranější téma posledních dnů a týdnů, že v průměru je to zhruba o 1100 korun měsíčně. Státní rozpočet by tak měl ušetřit zhruba 20 miliard korun. No, takhle, ušetřit. Oni tam zatím plánovány ty peníze nebyly, to znamená vlastně neutratí. Tak lze očekávat, že opozice se s tím nesmíří a podá návrh ústavnímu soudu aby tahle ta sporná novela byla prohlášena za neplatnou, to znamená, aby soud ji zrušil. Co samozřejmě soud udělat může, lze očekávat, že tedy ten návrh podán být bude, nebo podán bude. Potřebují na to 40 poslanců. Hnutí ano říká, že to bude dělat samo, že SPD k tomu nepotřebuje, že svých 40 poslanců má, takže 40 poslanců to, nebo 41 to podepíše a nechce k tomu SPD, aby to nebyl společný návrh. SPD samo to udělat nemůže, to znamená, pokud soud skutečně potom zruší tu spornou novelu, no tak to bude jakoby zásluha hnutí Ano Andrej Andreje Babiša, nikoli společná s Tomiem Okamurou. Bylo vidět na rozhovoru s Tomiem Okamurou toto pondělí, že ho to trochu mrzí, No a teď jsou dvě varianty. Buď to soud zruší, anebo to potvrdí. Pokud to zruší tu novelu, tak ta valorizace jaksi nebude platná, to snížení té valorizace, a stát bude muset důchodcům doplatit podle původního vzorce. Pokud to nezruší a nechá to být, tak se prostě nestane vůbec nic. To, že schodek státního rozpočtu je víceméně neudržitelný dlouhodobě, to víme. Na tom se shodují úplně všichni ekonomové i politikové, každý to chápe. Jenom je tady určitá obava s tím něco dělat. To není tak, že by někdo si myslel, že schodek státního rozpočtu je v pořádku. Argument opozice je takový, že naše absolutní zadlužení ještě není tak dramatické ve srovnání se zeměmi, jako je Španělsko nebo Itálie nebo Francie. To znamená, máme tam ještě pořád prostor si půjčovat, ale je zřetelné, že jednoho dne ten prostor skončí. No, nic víc na tom není. Ale úspory ve státním rozpočtu je těžká věc, protože. Oni se dotknou lidí a lidé hlasují pro politické strany a jejich představitele. A to je vždycky nemilé. Dalo by se říct si milý Emile. Takhle Zbigněk Staneura, minister financí, dal poměrně obsáhlý rozhovor hospodářským novinám. A v něm vysvětluje, kudy na to. Konečně padlo slovo, že přijde nějaký konsolidační balíček. Jo. Já jsem to tady kritizoval několikrát, že zatím třeba ta snížení té valorizace, to byl vlastně jednotlivý krok, jo? jednotlivý krok, který vlastně měl ve stavu legislativní nouze zabránit mimořádnému výdaji ve výši 20 miliard korun, ale vlastně s konsolidací státních financí, to mnoho společného nebylo. Bylo to, myšl... nebo nemělo. bylo to myšleno dobře, že jak si to zabrání zbytečným výdajům, ale bylo to málo, jestli mě rozumíte nebylo to systémové. Ten konsolidační balíček konečně, konečně tedy spatří světlo světa. To potvrdil Zbigněk Stanjura. No, podle z Stenury by ten konsolidační balíček měl snížit státní rozpočet zhruba o 70 miliard. Jo. Spočívat by to mělo ve zvýšení daně z nemovitostí, která by státnímu rozpočtu měla přivnést 8 až 9 miliard. No, takhle, oni zatím daně z nemovitostí jsou příjmem těch obcí, kde ty nemovitosti leží. To by se mělo jako změnit tou novelou a ta, tato zvýšení by mělo jít do státního rozpočtu, z čehož asi ty obce nebudou mít obzvlášť velkou radost, ale zůstanou na svém takzvaně, to řekl Zběněk Stenura. Co se týká daní, uvažuje ještě o zavedení další sazby daně, že, by měli, že bychom měli 13 a 14 daňovou sazbu, zatím máme 10 a 15, 10 a 15 a měli bychom 13 a 14, tu, tu sníženou, že bychom měli jiné sazby té snížené daně z předané hodnoty, což by prý mělo ve svém souhrnu něco přinést. Jo. Také hovořil o úsporách, na straně státního rozpočtu v tom rozhovoru. No, já bych tady měl jednu poznámku. Premiér Petr Fiala v novoročním projevu říkal, že 70 miliard se najde na straně výdajů. No ale zvýšení daně z nemovitostí a úprava daně z přidané hodnoty nebo zvýšení té snížené sazby daně z přidané hodnoty není úprava na straně výdajů, ale úprava na straně příjmu. No prostě do razantního škrtání se prostě Zbyňku Stanjurovi nechce a spolehá na to, že ten problém přestane být tak akutní, že se začne ekonomice dařit, vybírat více daní, proti tomu půjde mírné snižování výdajů a bude to lepší. Tak já nemám křišťálovou kouli. Zatím se to nezdá, protože státní rozpočet se zdá být utržený ze řetězu. Jenom za únor, za jeden měsíc, schodek státního rozpočtu přesáhl 120 miliard, nebo byl takřka 120 miliard, což je skoro polovina deficitu plánovaného na celý rok, který je 295 miliard, jo. Je, na celý rok je plánováno 290 miliard a jenom za únor byl schodek 120. Zbýnek Staniura to vysvětluje, že tam byly různé předpadby a tak dále, no ale zatím to příliš optimisticky nevypadá. Já jsem tedy zvědavý na čísla za březen, ale jak říkám, optimista moc nejsem. A teď ještě jedna zpráva. Česká pošta dnes definitivně oznámila razantní snižování výdajů. Oni řekli, že propustí několik tisíc zaměstnanců. Česká pošta je největším zaměstnavatelem zemi, má 26 tisíc zaměstnanců. Naprosto většina z nich jsou doručovatelky, protože zákonné povinnosti, které Česká pošta má, jakože. Každý den musí být každá domácnost dostupná pro listovní zásilku a, a, a tak dále, tím nedávají jinou možnost. Česká pošta říká: přesto propustíme několik tisíc zaměstnanců a také zavřeme několik set poboček. Obslužnosti, tedy dostupnosti české pošty, by se to nemělo nějak zvlášť dotknout. Těch poboček, které mají být uzavřeny, je 300 nebo zhruba 300. Dohromady má Česká pošta 3200 poboček. Česká pošta vysvětluje, že těch 300 poboček se uzavře ve větších městech, tam, kde je těch pošt více. To znamená, nedojde k uzavírání poboček v místech, kde je pouze jedna úřadovna České pošty. Takže stane se pouze to, že ve středních nebo větších městech bude prostě na poštu o trochu dále. Přičemž Česká pošta říká, že ta hustota je prostě příliš vysoká v těch větších městech, že je to naprosto zbytečné a tak dále a tak dále. No víte, Ona česká pošta je takový horký brambor, s kterým si vlastně nikdo neví pořádně rady. Každý rok se dostává do finančních problémů a každý rok argumentuje státu, jako svému majiteli, že po ní chce věci, které stojí spoustu peněz, ale neplatí za to. A každý rok se stane to, že stát to zadotuje, aby příště vykázala tu ztrátu znova. Je to takové jako poštovní perpetum mobile, to ano. Ale tenhle ten krok k omezení počtu těch poboček je určitě správný. Přichází po nástupu nového ředitele pošty, jestli je dostatečný, na tom se teda odborníci neschodují. A další horký brambor. Tohle by se říct, takovým horkým bramborem je docent Miroslav Ševčík. Miroslav Ševčík je český ekonom děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Výrazná postava svým vzhledem, protože on je to vysoký štíhlý muž a má dlouhé vlasy, což u akademiku nebývá úplně pravidlem, ale zejména je jako znám svými takovými velmi břitkými názory. On je velmi jako myšlenkově souznící ekonom s Václavem Klauzem. No, tak, takhle bych to asi přirovnal. To, že je ostrý a kontroverzní, to víme 30 let. Teď znova Rozbouřil vody veřejného mínění. On je děkanem a zúčastnil se té organizované stávky nebo demonstrace, nebo co to bylo, Jindřichem Reichlem. Minulou sobotu, ne, stávka to byla demonstrace. A objevil se v blízkosti policistů v tom davu, který se snažil jako vniknout do budovy Národního muzea. Je pravda, že z těch videí nevypadá. Nebo není zřetelné, že by byl nějak agresivní, nebo vedl ty lidi ke konfliktu s policií. To, to ne, to z toho nevypadá. On sám to vysvětluje tím, že šel náhodou kolem, a že tam byl nějaký zraněný člověk a že ho doprovodil na to místo a snažil se nějak domluvit s velitelem toho zásahu. Co se tam stalo a proč to dělají a tak podobně. Stanovisko policie neznáme. Já nevím, jestli se ta věc vyšetřuje, co se tam dělo okolo Miroslava Ševčíka. Policie si to vyšetřuje nebo nějaká inspekce si to vyšetřuje, nevím. Police se k tomu zatím nevyjádřila, aby řekla, bylo to tak a tak. Jo. Teď známe pouze vyjádření Miroslava Ševčíka. A teď je to tak že tím rozzuřil de facto část studentů Vysoké školy ekonomické, kteří demonstrovali proti, proti Miroslavu Ševčíkovi, aby odstoupil z funkce děkana Národospodářské fakulty. To se mu nechce, on přinesl rektorovi dopis, že chce ještě více času a rozčílený rektor Dvořák řekl, že už toho má dost a že pokud ho neodvolá akademický senát, tak ho odvolá sám, zvědomím toho, že s tím můžou být právnické potíže. Akademický senát Miroslava Ševčíka zvolil naposledy minulý rok v říjnu a už to vyvolalo jako trochu bouři, dá se říci. Jestli ho teď odvolá, to já teda nedokážu odhadnout. Každopádně na Vysoké škole ekonomické to vře teď jedna zpráva, která může evokovat takovou krizi mezi Spojenými státy a tehdy Sovětským svazem v roce 1962, která hrozila velkým jako střetem. Jo. Podobná věc se stala teď v Černém moři. Tehdy to bylo v Karibském moři na Kubě. Teď ta potenciální rozbuška střetu mezi Spojenými státy a Ruskem byla v Moři Černém. Co se stalo? Stalo se to, že americký bezpilotní letoun, tak, takzvaný dron, ale takový ten velký, který monitoruje, monitoruje pohyby na frontě a sbírá spoustu informací a samozřejmě je vybavený zbraněmi spadl do Černého moře a je zničen údajně po sestřelení nebo napadení ruskou stíhačkou SU-27. Rusové protestují proti tomu, že by zatím nějak jako stály že říkají, že to vůbec není pravda, že ten letoun bezpilotní nesestřelili, že ten spadl do moře kvůli neobratnému manévrování, příliš prudkému manévrování a ti, kteří jsou u počítače, protože to byl bezpilotní letoun, prostě nerozuměli svoji práci a ten letoun spadl do moře. Američané říkají, že ne, že spadl po střetu s ruskou stíhačkou. Ruský velvyslanec ve Washingtonu protestuje proti tomu, aby to bylo interpretováno jako napadení amerického letounu ruským letounem. Američané zatím vyčkávají, ale myslím si, že velký střet nehrozí. Jo, nedošlo ke ztrátám na životě, ale samozřejmě, že ty stahy mezi Ruskem a Spojenými státy ještě více ochladnou, pokud to ještě vůbec jde. Tak. Další zpráva, která se týká do určité míry Spojených států. Víte, v minulém roce došlo k útoku na ty plynovody Nord Stream, který někdo odpálil. Jo. Dlouho se spekulovalo nad tím, kdo to byl, komu to přineslo prospěch, jak se říká, quibono, komu to, komu to přinese prospěch. A nakonec to vypadá, že to byly asi pro ukrajinské síly, dá se říci. Zatím to vypadá podle zpráv tajných služeb amerického tisku, to vypadá, že to byly pro ukrajinské síly, nikoli vtedy rusové. Ukrajinci říkají, že s tím nemají nic společného, že stát tu věc jako nezorganizoval. Rusové tvrdí, že to je nesmysl, že takhle náročnou akci nemůžou zorganizovat jako nějaký nějací amatéři, že to je profesionální akce, která vyžaduje prostě armádní vybavení a tak dále. Já samozřejmě netuším, jak to bylo, Oficiální verze není. Kdo ví, jestli někdy bude. Proslýchá se z prostředí amerických uh, médií, když si je čtete, že pokud to je pravda a americkému prezidentovi Joe Bidenovi někdo potvrdí, že zatím stály ukrajinské síly, což prostě nevíme, tak není vyloučeno, že trochu ochladne ve vztahu k Ukrajině. Ono je to vidět i na postoji americké veřejnosti, kde podle posledních čísel, tak jak jsem se díval na americké ser servery spravodajské, trochu klesá ochota, procentuální ochota lidí v Americe se účastnit výdaji na, na ukra ukrajinsko-ruské válce.